Přestože jinde se rodiče potýkají s nezájmem dětí o jakýkoliv koníček a mají problém dostat je od telefonu a počítačů, v Šarděcích takové problémy jakoby řešit ani nemuseli. Děti se už od útlého věku učí hře na hudební nástroje a jen co trošku dorostou, už mají své místo v některé z dechovek, které v Šarděcích fungují už dlouhá desetiletí. Je zájem mezi dětmi vůbec o takovou dechovku a cymbálku a vůbec folklor obecně? Myslím si o dechovku, že je zájem a mám velkou radost, že jsou to vlastně děti, jsou to vlastně celé rodiny. Hrál dědeček, tatínek a teď hrají jejich synové nebo dcery. Pokud se vyskytne nějaký zajímavý zájezd, tak si myslím, že ty děti mají prostě takovou motivaci někam se jít podívat a já vím, že v této době se už jezdí po celém světě, můžou jít na dovolenou, ale prostě to, co zažijí jako ta partia v tom kolektivu, tak to je, myslím si, že to je k nezaplacení, že to není jenom to, že se někde podívají, prostě poznají úplně jinou kulturu, poznají to jinak, protože většinou co spíme někde v tělocvičnách, cesta byla autobusem nebo do Švédska se jelo přes trajekt, takže poznají to, co prostě s tou jinde nezažijí, takže myslím si, že to je taková motivace, hlavně to, že vlastně vidí, že ti jejich předchůdci hrají, myslím si, že ve všech okolních kapelách prostě dosahují velice vynikající výsledku, část se i dostala na konzervatoře nebo studují vysoké školy hudební, takže to si myslím, že to je taky pro ně takový tahák to, že vidí tu budoucnost a možné uplatnění tady v této dechovce nebo celkově. V Šarděcích každoročně pořádají přehlídku mládežnických dechových hudeb, která se ale letos poprvé konala v přírodním areálu za starou školou. V bohatém odpoledním programu se představily všechny tři šarděcké dechovky a dvě z okolních uměleckých škol, z Velkých Pílovic a Veselí nad Moravou. Každá z nich zahrála své oblíbené skladby, které si mohli diváci také zaspívat. Mladá muzika navíc oslavila krásné kulaté 40. výročí svého založení, které se kvůli pandemii o 2 roky posunulo. Kolik těch dechových hudeb tady můžou dneska návštěvníci vidět a slyšet? Slyší 5 kapel, jsou to 3 domácí kapely a 2 hosté. Kolik mají Šardice vůbec dechových hudeb? V Šardicích mají sídlo 3 kapely, je to ta Mladá muzika, která vlastně dneska slaví 40. výročí založení nebo 42. 40 plus 2, protože nebylo možné v době covidu nějakou oslavu uspořádat. A pak je to dechová hudba Šardičanka a dechová hudba Ištvánci, která dnes slaví 25. výročí svého založení a zrovna proběhl křest jejich nového CDčka, Šardická stárečka. Jasný. Polejte to pořádně, ať už se to nedá použít. Super, není to škoda, to musí být. Tak, CDčko máme slavnostně pokřtěno. Na nezájem o dechovou hudbu si šardičtí nemohou stěžovat. Obec je proto podporuje všemi možnými prostředky, které by mohly pomoci jak rozvoji muziky, tak celkově folkloru, kterým obec žije. Tak v Šarděcích má dechovka velmi dlouhou tradici a vlastně zde působil závodní klub Šarděčan, že tady zde byly šachty, takže na těch šachtech působil tady tento klub a tam vznikla mládežnická dechovka pod tady tímto závodním klubem a byli tady prostě nadšení muzikanti, kteří hráli v těch dospělých kapelách a viděli budoucnost ve vychovávání těch mladých muzikantů. Takže obec Šardice podporuje, takže vlastně u nás je zřízeno detašované pracoviště Zuškyjov. Sídlo je tady v této budově staré školy, takže obec Šarděce poskytuje veškeré prostory zdarma Zušce, poskytuje je zdarma na cvičení nebo na zkoušky souborů, prostě podporuje tady ty šardické kapely, což je ta Mladá muzika Ištvánky i Šardičanku. Dechová hudba Ištvánci u příležitosti 25. výročí svého založení vydává své nové album, které na přehlídce 1. červnovou sobotu pokřtili za účasti svého zakladatele Josefa Ištvánka. CDčko se jmenuje Šardická stárečka, je tam 21 skladeb a natáčelo se na výborně. Slyšel jsem, že máte i 3 nové písničky, jaké to jsou? Tak je to právě Šardická stárečka, po kterém je CDčko pojmenováno, potom je tam Švarný šohojek a orchestrální polka Anna. A jak složité je to natočit takové CDčko? Tak záleží na tom, jak moc cvičíme. My jsme cvičiví, tak snad to nebylo tak složité. A jak se vůbec takové CDčko rodí? Proces je dlouhý, začíná to už na podzim výběrem, nebo spíš tím nápadem, že natočíme CD
CDčko, potom se samozřejmě musí vybrat skladby, ty se musí zkoušet ve studiu natočit, opravit, potom grafika, to znamená fotky celé kapely po jednotlivých sekcích, udělání obalu toho CDčka, zase nějaké opravy, až po vlastně nějaký finální design celé té podoby toho CDčka, až po to vydání. A už teď si ho můžou lidé koupit? Ještě ne, my ještě teď momentálně jsme v tom procesu právě, kdy finišujeme, řekněme, obal a půjde do výroby, řekněme, příští týden, to znamená teďka po neděli. Prodej by měl být tak za 3 týdny. Kolik CDček už máte na kontě? Tak my jsme za tu 25letou historii vydali 6 CDček a 1 DVDčko. To znamená, tohle bude 7. CDčko.